jmenuje Pavel Kraus a vítám všechny naše příznivce při dalším dílu našich rozhovorů. Se mnou tady sedí Milan Macou, náš reprezentant strany Zelených v Mnichově Hradišti. A my jsme se sešli tady přímo v jeho kanceláři. Tak ahoj Milane. Ahoj Pavle. A já se možná rovnou zeptám, když jsme tady v tom pracovním prostředí, Milane, jakou práci děláš? No, já jsem architekt, vlastně studovaný architekt a v tuhle chvíli teda působím tady na Fakultě životního prostředí České zemědělské univerzity v Praze jako akademický pracovník. V podstatě vyučuju územní plánování. Tak a tím se dostáváme k tématu územního plánování, to je taková abstraktní disciplína. Tak možná by bylo dobře, kdyby si nám na začátek o tom něco řekl. Co si má divák myslet o územním plánování? To je poměrně složitá otázka, teda, na kterou jsem se jako díl nepřipravoval, tak možná to neřeknu teď v krátkosti úplně srozumitelně. Ale jde o to, že, nebo úplně jednoznačně, jde o to, že územní plánování vlastně řeší, má ambici řešit veškerý management toho, jak zacházíme s naším okolním prostředím. A řeší to pomocí nějakých konkrétních nástrojů. Nejznámější nástroj je asi územní plán, který vlastně stanovuje nějaké využití, zejména využití ploch určitých obcí, nebo ve všech obcích, městech, tak jak v tom zastaveném území toho města, tak i v té volné krajině, která to město okolo. Dobře, to znamená, že příprava územního plánu spočívá v tom, že se namaluje, kde bude pole, kde bude dům? V podstatě územní plán je něco, co má ambici ochraňovat veřejný zájem. Takže ten pojem veřejný zájem je v územním plánování důležitý. A není to jenom o tom, že si někdo sedne a namaluje dům nebo nějakou zahradu, les do územního plánu, ale je to vlastně široký komunikační proces pořizování takového dokumentu, do kterých vstupuje široká škála různých aktérů. Jedni třeba hájí více veřejný zájem, někdo zase hájí prostě svý soukromý zájmy. A ten výsledný plán by měl být vlastně určitou dohodou o tom, jak se do budoucna budeme v tom území chovat. Takže je velký rozdíl, třeba já jako vystudovaný architekt a většinou teda územní plánování je doménou architektů v České republice, tak se teď cítím víc jako plánovač a cítím určitý rozdíl v tom, co to je architektura, co to je třeba urbanistický design a co je plánování. Protože plánování je pro mě něco, co má jako široký přesah vůči tomu, že navrhnu nějakou konkrétní podobu domu, nebo chcete-li třeba nějakého větší části území, třeba nějaké části města, nebo jako celého velkého města. Plánování je prostě hodně o tom, že je právě o schopnosti najít tu dohodu, a proto musíte mít jako široký vlastně penzum znalostí, široký rozhled, nejenom z oboru právě stavitelství a architektura, ale ze všech oborů, vlastně, který prostě nějakým způsobem řeší životní prostředí, a nebo i z oborů, který jsou ekonomický nebo řeší sociální sociologii, jako sociologický. Dobře, a jak se to tedy projeví konkrétně, třeba v Mnichově Hradišti? Jaký máte územní plán v Mnichově Hradišti? No, to, teď se možná trošku ještě vrátím. Jo. To územní plánování se právě konkrétně jakoby projevuje v tom, že možná v určitém okamžiku svého života každý, kdo teda chce realizovat nějaký stavební záměr, tak na územní plán v té obci narazí. Takže i Hradiště má svůj územní plán, má současně platný územní plán pro to, aby nějaký pravidla pro výstavbu v tom svém městě mělo, a nebo regulace, chcete-li. A zároveň teda jsme v takové fázi nebo v takovém stavu, že jsme čerstvě před schválením nového územního plánu, který by se měl schvalovat na nadcházejícím zastupitelstvu 2. května. A ten je lepší nebo horší, nebo v čem se liší? To
je zase poměrně široká komplexní otázka. Myslím si, že můžu odpovědně říct, že ten nový územní plán je lepší než ten současně platný územní plán. Takže vlastně existuje určitá široká shoda na tom, že by se konečně měl ten nový územní plán schválit, protože předkládá přesnější pravidla, řekněme, pro investory nebo pro ty stavebníky v tom území, než ten plán, který současně platí. Je v tomhle tom směru je propracovanější, dokonalejší. Problém je v tom, že on už vlastně, že tou svojí koncepcí, tím, jak jako koncepce vlastně něco, co stanovuje rozvoj toho území v nějakých širších souvislostech, tak už je v době toho svého schvalování, nebo on už byl jako vlastně na začátku a nepodařilo se to změnit v průběhu toho jeho pořizování, je trochu zastaralý. To znamená, měl bych k tomu výhrady v tom, že byť je něm jako výrazný kvalitativní posun, tak celkový to jeho nastavení neodpovídá úplně těm nejposlednějším aktuálním trendům v urbanismu, řekněme, nebo a není příliš jako progresivní. Mm-hmm. A zase můžeš dát nějakým příkladu? Co by tam mělo být, co tam není? Dál bych to, nevím teď, jestli to, takhle, konkrétní příklad je třeba v tom novém územním plánu je ten, jak je řešená regulace kontroverzní průmyslové plochy v jižní části města. To znamená od plánu, který blížší regulaci v těch svých funkčních plochách neřešil a v podstatě ještě z doby, kdy celý územní plánování Mnichově Hradišti fungovalo na takovém principu jako nechat být, já tomu leze fér, prostě to určí, to vlastně tu konkrétní podobu určí až ta volná ruka trhu. Tak tady se podařilo do toho plánu vlastně v konkrétní průmyslový ploše dát regulaci, která je pro toho investora, už teda dnes konkrétního existujícího, mnohem jako, jak to říct, přesnější, možná v určitém ohledu jako složitější pro to, aby ten svůj záměr postavil, ale víc odpovídající tomu veřejnému zájmu, a tomu, aby prostě ta stavba příliš jako nezatížila naši místní komunitu a aby nezpůsobovala nějaké jako problémy do budoucna. Takže tohle se vlastně podařilo i díky tomu, ale že vznikla petice v průběhu schvalování toho územního plánu, která ten záměr, který přišel podle toho současně platného územního plánu a který byl velmi jako necitlivý a nešetrný vůbec k tomu pozemku a k tomu okolí a k tomu městu, tak ona vlastně proti němu začala bojovat pod heslem stop logistickým gigantům v Mnichově Hradišti. A na základě téhleté petice se povedlo teda i přes nějakou pracovní skupinu dotvořit regulaci téhle plochy tak, aby ten její výsledek a ta výsledná zástavba byla prostě pro město přijatelnější. Mm-hmm. To je jedna konkrétní věc, vlastně pozitivní, co je jako negativní, když srovnáme a jako co vlastně jako zůstalo stejný v tom současně platným i v tom novém, je vlastně taková jako pořád pokračování v té původní koncepci rozvoje nebo nastavení rozvoje tak, že je na můj vkus jako příliš zónovaný, řekněme funkčně oddělený tak, že rozšiřuje tý svý dimenzi třeba průmyslové plochy v jižní části města a zároveň rozšiřuje plochy pro bydlení, zejména pro bydlení v rodinných domech, úplně na opačném konci města, který je třeba i složitě dopravně dostupný. Mm-hmm. Takže pokud bychom tohle vstáhli na nějakou jako aktuální doktrínu urbanistickou jako města krátký vzdáleností, tak z hlediska koncepce toho nového plánu je to vlastně problém, protože to, tím svým založením už z principu indikuje nějaký nároky na dopravu, řekněme. Mm-hmm. Na dopravu jako ne tu krátko vzdálenostní, pěší a cyklistickou,
ale na tu dopravu, která je prostě automobilová. Možná tou cyklistickou dopravou by se to překladalo, to město dalo, ale zase to je už na jiný téma. Jo, takže tomhle v tom smyslu si myslím, že to odporuje jako nějakým jako moderním, nebo odporuje. Není to v souladu prostě úplně s nějakýma modernýma principy, nesnaží se prostě koncepčně reagovat na to, aby prostě odboural ten územní plán určitý tyhle ty handicapy. Jo, takže já vlastně z toho teďka vyvozuju dvě takové praktické informace. A první z nich je, že územní plán je něco, o co by se občané měli zajímat, protože to dopadá na jejich životy. A druhá věc je, že tím, jak se navrhne územní plán, tak se to potom třeba projeví na tom, kolik bude člověku projíždět aut pod oknem. No, každopádně prostě to, jak se jako krajina vyvíjí, jak se rozvíjí stavby, jak se prostě nějak jako řeknu, rozpínáme prostě v tom svém území a řešíme své potřeby, tak samozřejmě asi vždycky každý jako prostý občan narazí na to, na to, že se ho nějaký takový problém jako dotkne. A to je ambicí právě toho územního plánu řešit to tak a nastavit určitý pravidla hry, aby se těmhle konfliktům jako předcházelo. Jo? A on teda vlastně se nedotýká mnohem, jo? Možná prostě se dá říct, že mezi tymi, promiňte, to jsou jako prostými občany nebo běžnými občany, je ten plán jako příliš jako vlastně neznámý, nějaký takový abstraktní záležitost, složitá, která se ho netýká, ale v tomhle smyslu je právě dobrý věřit tomu, že může řešit i jeho problémy a může ho v určitých jako případech ochránit, zejména z toho pohledu, že jednak každý běžný občan má možnost prosadit ten svůj zájem osobní, ale zároveň se předpokládá, že ten náš společný, jako takový komplexnější veřejný zájem, když bude hájený, tak vlastně tím ochrání i práva těch běžných občanů. Dobře, no tak to jsme si řekli o územním plánu a já se zeptám teďka, co, čím dalším se Mnichově Hradiště zabýváte? Co řeší zastupitelstvo? Zastupitelstvo řeší... No, zastupitelstvo je situace taková, že jsme v opozici. Teď jako my vlastně budujeme společnou kandidátku Zelených a sociální demokracie v Mnichově Hradišti a teď chceme jít do druhého volebního období. Takže jsme vlastně nastolili v roce 2018 nějakou spolupráci, která si myslím dobře fungovala a získali jsme na základě naší kandidátky 3 zastupitelstvo. Z celkového možného počtu 23. Přičemž nejsilnější uskupení, jestli to tak můžu říct, nebo chcete-li spolek, disponuje 15 hlasy. To znamená, v tom rozložení naší politické síly není příliš velký prostor pro nějakou akceschopnost nebo pro to jako prosadit přímo nějaké svoje nápady nebo nějaké svoje záměry, protože ta naše politická síla je prostě slabá. To znamená, to, co, v jaký my jsme situaci, je, že se snažíme dělat tu dobrou opoziční práci, ale v podstatě je potřeba zase upřímně říct, že nechceme jako vůči poměrně úspěšnému vedení města a poměrně pozitivně vnímanému mezi občany tomu vedení, nechceme mu házet klacky pod nohy, ale spíš chceme tu jeho politiku nějakým způsobem obrušovat a zdokonalovat v tom smyslu, aby nebyla založena jenom na nějaký běžný operativnosti a řešení věcí ad hoc, ale aby se jako víc třeba promyšleněji plánovalo, aby se stavěly nějaký vize, který je ale důležitý vlastně dodržovat. Jo? Takže v tomhle smyslu a nastavovat zejména jako řeknu procesní věci nebo věci toho běžného chodu úřadu nebo vedení města tak, aby byly co nejvíc transparentní, pochopitelní a přístupní těm občanům. Jo?
a zároveň teda, aby byly na vysoký odborný úrovni. To znamená, třeba s tím souvisí to, že jsme vždycky v tom minulém volebním období a chceme to prosazovat dál, jsme se snažili obhájit pozici výboru právě pro rozvoj města, poradního orgánu jako zastupitelstva, který by byl postavený na odborní bázi, tak, aby politický reprezentanti měli za sebou zázemí toho odborného názoru a mohli vlastně svým politickým vlivem rozhodovat odpovědně a poučeně. Musím říct, že jsme to měli v programu a vlastně i to byl jeden z důvodů, proč jsme vlastně odešli v tom roce 2018 do opozice, protože třeba tenhle ten náš požadavek nebyl vyslyšen a vedení města prostě na něj přistoupit tenkrát nechtělo tenhle ten výbor zřizovat. A zároveň my jsme byli v pozici, kdy nám teda byla nabídnuta spolupráce ve vedení města a v určitým smyslu by to jako fungovalo, protože máme programový překryvy. Ale my jsme do toho prostě nešli, protože jednak ta naše jako reálná síla v nějaký radě měnit a prosazovat své nápady prostě je mizivá v tomhle poměru hlasu. Jo? A zároveň ty programové překryvy, vlastně existovaly tam momenty, kdy vlastně jsme nebyli vyslyšeni už ani na začátku těch jednání. To znamená, nemělo smysl s nějakým způsobem se o to vedení jako brát. Dobře, no a teď se blíží volby, takže co uděláte pro to, abyste se tím vedením města stali? Aby jsme se stali vedením, no tak to bude hodně těžký změnit úplně politický kormidlo Mnichově Hradišti, protože, jak říkám, to současné vedení má pozici silnou. No, my vlastně chceme jít s heslem nebo s výzvou Domluvme se, která je už i nějak veřejně prezentovaná na internetových stránkách. A tou naší ambicí je, prostě po zkušenosti třeba i jako z naší opoziční práce, opravdu se snažit v rámci různých aktérů ve městě jako víc komunikovat. A třeba, prostě řeknu to úplně opřímně, pokud se jako nestanu já starostou třeba, nebudeme teda jako město víc my sami, tak pořád jako mít tu být přínosnou opozicí, což já právě i s ohledem na tu výzvu Domluvme se považuji za extrémně důležitý, aby vždycky existoval názor, který dává prostě tomu konkrétnímu konání aktivnímu nějakou zpětnou vazbu. A aby vlastně existovala ta vzájemná diskuze, vzájemný respekt a případně pochopení. A tudíž si říct, že prostě i teď to samotné vedení města ví, že tu opozici bytostně jakoby potřebuje. Jo. Já teď můžu říct, co cítím je, že vlastně ten spolek vedoucí nejvíce bojí toho, že nikdo proti němu nepostaví kandidátku. Jo, takže my vlastně hrajeme, i když jako jsme jako někde vzadu, tak teď hrajeme poměrně důležitou roli toho, že jsme schopni jako, ne že bychom jako přímo ten vývoj jako směřovali, ale jsme schopni ho dobře jako usměrovat a přidávat mu na té kvalitě. Dobře, tak Milane, já ti děkuji za rozhovor. A přeju hodně úspěchů ve volbách. Já ti děkuji za pozvání a budu se na ně těšit na obě a budu rád za všechny vaše hlasy voličský a za to, pokud uspějeme.